je rok 19. Rok poslední. Tak, jako byl v počátku stanoven cíl, je teď, na konci cesty, přítomen i nový počátek. Draka svěsíme ve čtvrtek 6. června a bude následovat dvoutýdenní putování do Brna. V sobotu 22. června bude drak symbolicky věnován městu Brnu. Na věčnou památku bude odhalena pamětní deska v průjezdu staré brněnské radnice. Na ní bude zaznamenáno, že draka získalo Brno z Trutnova. Je to všechno možná jenom dávný mýtus, ale ten má možná větší schopnost uchovat paměť než zdánlivě přesné letopočty.